Čuk. To je děsný na ten nový rok. Furt chvíli, abys mi něco vystrkovali. Počkej, myslím, že jsme tady odhlasčivé. A na břicho. Ty máš ten tajemní klubu a fanfáry. Míňo. No, tady je vidět to. To je super. Gratulujeme. Zlatá medaile. Vítěz dnešního novoročního drive-u s výsledky. Se to Justin Bertrand 170 metrů. Hodně. A hrozně, hrozně moc vám přeji hodně štěstí, zdraví, spokojenosti a to všechno jménem společnosti Airpad Group a golfového klubu Airpad Praha. Takže díky a příjemnou zábavu.